Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Máte sklep? No jistě. A mohla by ho vidět? Tak to máme prádelnu, sklep. Pak si vzpomene na půdu. Věro! Kde jsou klíče od sklepa? Tady. Dobrý den. Co pak? Paní Jechová chce vidět sklep. Sklep? Tady se ti to nebude líbit. Bude ti to připadat daleko. To je dálka, pane Knotek. A hloubka, co? A hloubka. No, sklípek je to útulnej, což o to? Ale takhle daleko prohulí, to já bych asi nemohla. Proč vám dali zrovna tenhle ten sklep? No. Takovej ošklivý. Já nevím, jsme se sem nastěhovali a řekli nám, že je to náš sklep. Hmm. No jo, to oni si řekli, je novej. Tak mu dáme ten nejhorší sklep. Je to škoda. Jinak se mi ten váš byt moc líbil. Víte, na tohle doplatila Máňa, to je moje kamarádka. Neprohlídla si sklep a teď musí kýble uhlí tahat Bůh ví odkud. A nevyměnil by si to s vámi někdo ten sklep? Třeba tady. Dobrý den. Klabouch. A jí se musí líbit zrovna jeho sklep. Vy máte šikovnej sklep. Velký, blízko dveří, světlo. Ten by se mě líbil. Pane Klabou, nenašel byste si pro mě večer čas? Kolik hodin? V 8. A dost, no dobře.